UFO je pozorováno na naší obloze od počátku 20. století. Někteří lidé se domnívají, že způsobilo technologickou revoluci. Nové důkazy naznačují, že vládní představitelé utajují vědomosti, které o UFO mají. Jestli je pravda to, co se říká, ztroskotání v Roswellu v roce 1947 se týkalo bytostí, které rozhodně nebyly lidé. Máme ve svém držení létající talíř. Nejdříve jsem myslel, že je to dítě. Hlava byla jiná, paže byly hulkovité, tělo bylo šedé. Věrohodní vědci a privátní kontraktoři tvrdí, že byli svědky existence mimozemských bytostí a kosmické lodi. Člověk od CIA řekl lidem, že jsou vázáni mlčenlivostí a že veřejnosti nic neříkají, protože by to vyvolalo paniku. Byly tyto vědomosti průběžně potlačovány, aby se nedostaly na veřejnost? Vidíme utajování, mlžení a konspiraci, které nám brání v tom, abychom věděli, že v současnosti mimozemšťané navštěvují tuto planetu. Všechno to, co vám řekli o UFO, je pravda. Pravda konečně vychází najevo. Tyto výroky jsou pravdivé, jsem ochoten vypovídat pod přísahou. A dosvědčím to pod přísahou. Jsem připravený jít před kongres a přísahat, že všechno, co jsem vám řekl a co je tady uvnitř, je pravda. Nové informace mění 11 hodin a 18 minut v noci. Raketa NASA Delta 2 startuje z mysu Canaveral na Floridě. Na palubě je průzkumné vozítko Opportunity. Cílem je Mars. Když NASA vyslala vozítko Opportunity, jednalo se o pokračování její dlouhodobé vize zjistit o Marsu vše, co lze. Mars může pomoci vědě odhalit tajemství života ve vesmíru. Mohl v určité době na Marsu začít život? Mohl by tam být dodnes? To vlastně nikdo neví. Šest měsíců po startu 20. ledna 2004 sonda Opportunity přistála na pláni nedaleko marsovského rovníku. Vozítko se okamžitě pustilo do práce. Podle NASA bylo jeho úkolem shromáždit vědecké informace při pátrání po přítomnosti vody. NASA se řídí myšlenkou, že bychom měli hledat vodu. To protože víme, že aby mohl existovat život na Zemi, potřebuje tekoucí vodu. Pokud tedy letíme jinam, chceme najít místa, kde je voda. Ale lidé zkoumající UFO se domnívají, že vozítko dostalo tajný úkol. Hledat stopy života, o kterém NASA již ví, že existuje. Myslím, že všechny mise na Mars, které NASA doposud vykonala, byly zcela pod kontrolou amerických protokolů pro národní bezpečnost. Kdyby tedy našli něco neobvyklého nebo zajímavého, myslím si, že by to ani náhodou neoznámili zbytku světa. NASA toho ví o Marsu mnohem více, než zveřejňuje. Myslím si, že ví, že existuje vyspělá civilizace, která kdysi na Marsu prosperovala a která už tam není. Vědci z NASA u tohoto vozítka původně očekávali krátkou funkčnost. Z důvodu drsné krajiny a proslavených marsovských prachových bouří, které mají často velikost celého kontinentu a někdy dokonce zahalí celou planetu, nečekali, že vydrží dlouho. Ale ku podivu, do ledna 2016 vozítko Opportunity stále funguje, což je fakt, který nejvíce mate nezávislé odborníky. Na vozítku Mars Opportunity je fascinující, že původně si mysleli, že vydrží asi 3 měsíce. O 12 let později bylo stále v provozu. Je doslova nemožné, aby něco navržené na 3 měsíce vydrželo 12 let na povrchu jiné planety. To se prostě nestává. S vozítkem Opportunity se tedy děje něco velmi zajímavého. Záhadu dlouhé životnosti Opportunity lze spatřit před a po pořízení snímků, na nichž je sonda pokrytá prachem a jen o 2 měsíce později vypadá čistě a nablízkaně. Z povrchu Marsu přišly fotografie, které ukazují, že vozítko si vytrpělo svoje. Pak byla zveřejněna fotografie, kde vypadá, že je očištěné. Neexistuje proto vysvětlení. Vědci z NASA tvrdí, že vozítko pomohly očistit elektrostaticky nabité částice z prachových bouří. A někteří lidé v UFO komunitě říkají, hele, tohle je možná důkaz o elektromagnetickém náboji v atmosféře Marsu a ten snad nějak udržuje Mars Opportunity v provozu.
Tito lidé dokonce tvrdí, že je to důkaz o tom, že Mars byl snad v jednu chvíli základnou mimozemšťanů, že tam byla technologie, že to byl možná přestupní bod na cestě k Zemi. Lidé zkoumající UFO dokonce zašli tak daleko, že vznesli otázku, jestli bylo vozítko tajně vybaveno mimořádně vyspělou technologií z neznámého zdroje, možná ze vzdáleného světa. Pokud vyslovíme hypotézu, že část neoficiálního rozpočtu je určena na okopírování mimozemské technologie a že NASA nyní provádí výpravy na Mars, co to znamená? Že NASA nějak používá mimozemskou technologii při misi vozítka, která slouží k prodloužení jeho životnosti? Je to možné? Odborníci na UFO se domnívají, že vozítko NASA čerpá energii nejen ze Slunce, ale také z jiného, bohatšího a nevídaného zdroje. Ze samotné rudé planety. A jako na důkaz poukazují na bezdrátový systém planetární energie, který v roce 1904 postavil jeden z největších vědců přelomu 19. a 20. století. Nikola Tesla. Tesla měl vynikající nápady. Všechny byly přelomové a myslím, že kdybychom realizovali jeho vizi ohledně fyziky, přírodovědy a elektromagnetismu, byli bychom dnes z hlediska společnosti a naší kultury někde jinde. Teslova práce ovlivnila všechny vědní obory. Byl to revolucionář. Jeho práce v oboru elektřiny byla naprosto zásadní pro všechno, co dnes děláme s elektronikou. Nikola Tesla se narodil v Srbsku v roce 1856 a byl to americký vynálezce. Tento elektroinženýr a fyzik se asi nejvíce proslavil tím, že navrhl střídavý proud neboli elektrický AC systém. Ale také koncipoval jiný přelomový zdroj elektrické energie, jemuž dal název Světový energetický systém. Jednou z velkých Teslových myšlenek bylo čerpat energii z atmosféry a používat ji k pohonu věcí. A někteří lidé říkají, že přesně to se stalo s vozítkem Mars Opportunity. Že solární panely nějakým způsobem dokázaly čerpat elektrostatický náboj z Marsu a použít ho k pohonu vozítka takovým způsobem, že se nezastavilo po 3 měsících, jak předpovídali. Je zde tedy souvislost? Je to stejná technologie, o které Tesla hovořil před tolika lety? Byl geniální v tom, jaké měl nápady o bezdrátové elektřině a přenosu energie z jednoho místa na jiné, bez použití jakéhokoliv média, ztráty elektrické energie nebo napětí. Mohla by trvanlivost a dlouhá životnost vozítka vycházet z Teslových myšlenek vzniklých před více než stoletím? A pokud ano, má to něco společného se skutečností, že když Tesla v 86 letech zemřel ve svém apartmá v New Yorku, jeho práci ihned zabavila americká vláda? Když Tesla zemřel, vláda zkonfiskovala všechny jeho dokumenty. Z toho je jasné, jak geniální a inovativní Teslovy myšlenky byly. FBI mu prohledala celé apartmá a sebrala všechny dokumenty, které tam byly. No jistě, vždyť šlo o jednoho z největších géniů. Ale proč by vládní agentury Teslovy dokumenty chtěli? Měli důvod domnívat se, že jeho genialita byla spojena s mimozemským kontaktem, jak tvrdí odborníci na UFO? Některé Teslovy práce byly údajně odvezeny na Wrightových Patersonovu leteckou základnu. Tato základna je velice často spojovaná s případy UFO a někteří lidé tvrdí, že co bylo nalezeno v Roswellu, skončilo na základně v Wrightových Patersona a nakonec to poslali do oblasti 51, možná dokonce do oblasti 52. Opět můžeme mezi tím vším zaznamenat zajímavé souvislosti. Vezměte si je všechny. Tesla, Roswell, Wrightových Patersonova letecká základna, oblast 51, oblast 52. Můžete ty body spojit a možná vám začne vycházet souvislý příběh. Mohla by technologie použitá k udržení vozítka Mars Opportunity v provozu vycházet z Teslova světového energetického systému? A pokud ano, kde mohl Tesla před více než 100 lety v roce 1904 získat vědomosti o tomto systému? Další vodítka lze nalézt v Teslových slovech a v přiznáních, která učinili jiní významní vědci na smrtelné posteli.
Lidé zkoumající UFO pátrají po náznacích souvislostí mezi UFO a uznávanými vědci, ale i v oblasti přiznání na smrtelné posteli a vládních spiknutí. Zůstávají otázky týkající se vozítka Opportunity a toho, jak mohlo dokázat o 12 let prodloužit svoji schopnost pokračovat v provozu v drsném marsovském prostředí. Pro jejich zodpovězení se badatelé obracejí k jednomu z největších géniů své doby, k Nikolovi Teslovi. Mnozí se domnívají, že Teslovy vynálezy a objevy jsou spojeny s úžasným výkonem vozítka a mimozemskou technologií. Tesla byl vědec považovaný za jednoho z nedoceněných vědeckých hrdinů všech dob, nebo taky za šíleného génia. Ať ho charakterizujete jakkoliv, někdy je známý jako zapomenutý hrdina elektřiny, který zemřel za relativně nejasných okolností. Po desetiletích úspěchů Tesla v roce 1904 nechal postavit Wardenclyffskou věž v Shorehamu v New Yorku. S touto věží měl v úmyslu demonstrovat potenciál bezdrátového elektrického přenosového systému pro použití na celém světě. Měl v plánu připojit se k nesmírnému obnovitelnému zdroji elektrické energie, o kterém tvrdil, že bez užitku dřímá v atmosféře. Tesla se domníval, že v zemské atmosféře existuje elektrostatické napětí, ke kterému je možné se připojit. Domníval se, že existuje energie, kterou lze čerpat z atmosféry a mohla by nám dát, když ne bezplatnou, tak určitě extrémně lacinou a čistou energii. Dnes to skoro vypadá tak, jako kdyby hovořil o bezdrátové technologii čerpání energie z éteru pro pohon různých zařízení zdánlivě ze vzduchu. Tohle jsou věci, o kterých hovořil. Teslova Wardenclyffská věž byla během stavby několikrát testována a výsledky byly povzbudivé, ale projekt brzy vysál Teslovy úspory a přestože firmy General Electric a Westinghouse měly z jeho předchozích vynálezů profit, neměli zájem na tomto projektu. Do jednoho roku byl Wardenclyff opuštěn. Mohla by i tak existovat přímá souvislost mezi Teslovým výzkumem planetární energie a vozítkem Mars Opportunity, o kterém se badatelé domnívají, že čerpá elektrickou energii přímo z atmosféry rudé planety? A pokud ano, kde mohl Tesla získat tak pokročilé představy o energii? Někdy diskutoval o metodách své práce a řekl, že dostává takzvané záblesky inspirace. A byl trochu tajemný o tom, odkud tato inspirace pocházela. Ale některé jeho poznámky téměř naznačují, že byl v kontaktu s jinými světy a nějakým způsobem telepaticky nebo jinými způsoby dostával pozdravy z jiných planet. Mluvil o své víře, že ho telepaticky nebo nějakým jiným způsobem vedou jiné inteligence. S postupem času byl o tom pevně přesvědčený. Jak já mohu říct, že Nikola Tesla nevedl žádnou komunikaci s mimozemšťany, když tomu sám věřil? Tesla tvrdil, že komunikuje s mimozemskými subjekty, s bytostmi z Marsu. Je zcela možné, že mluvil pravdu. A myslím, že vzhledem k jeho cestě a způsobu uvažování a tomu, jak to považoval za zcela možné, byl skutečně ovlivněný vnějšími silami. Může to znamenat, jak tvrdí odborníci na UFO, že některé Teslovy práce pocházejí z kontaktu s mimozemšťany? Badatelé se domnívají, že odpověď lze najít v Teslových dokumentech zkonfiskovaných vládními úřady. Některé Teslovy dokumenty, o kterých se hovoří, jsou na Wrightových Pattersonově letecké základně. A ta je často spojována se ztroskotáním v Roswellu. Tvrdí se, že tam tenkrát načas odvezli nalezené trosky. Znamená to, že Tesla pracoval s vládními subjekty na mimozemské technologii? Byl součástí programu, který měl tuto mimozemskou technologii okopírovat. Čím lépe se podíváme, tím více si musíme myslet, že na tom něco je. Naznačují důkazy, že Tesla pomohl vládě a NASA vyvinout technologii pocházející z mimozemských zdrojů, jak tvrdí lidé zkoumající UFO? Existuje teorie, že některé Teslovy myšlenky a koncepty ve skutečnosti přijala NASA, aby vyvinula technologii pro vesmírný program. Vozítko Opportunity funguje i po 12 letech. Mělo vydržet jen pár měsíců a musíte se ptát, jak si po vší té době vytváří energii. Čerpá ji ze samotné atmosféry?
Tesla měl všechny možné exotické nápady, které mohly být uplatněny v solárních panelech a elektrických systémech vozítka Opportunity. Teorii, že vláda a NASA strávili desítky let utajováním vývoje mimozemské technologie, podporují svědectví významných představitelů armády a leteckých inženýrů, kteří se o své osobní vědomosti o UFO podělili tehdy, když se blížil konec jejich života. Existují lidé, kteří měli prověrku na vysoce citlivé informace a kteří měli přístup k informacím o fenoménu UFO. A někteří z nich na konci života udělali něco jako doznání na smrtelné posteli. Takové přiznání poskytl Walter Haut, bývalý pracovník leteckých sil pro styk s veřejností. Walter Haut byl tiskový důstojník armádního letiště v Roswellu, který napsal první tiskovou zprávu o skutečnosti, že získali létající talíř. Poprvé v celostátní televizi vidíme nahrávku Waltera Hauta nahranou v rámci projektu odhalení výzkumného týmu v oblasti UFO, jak hovoří o tiskové konferenci v Roswellu v roce 1947. Zveřejnil jsem zprávu, kterou mi sdělil plukovník Blanchard o tom, že máme v držení létající talíř. Byl nalezen na ranči severně od Roswellu. A řekl, že chce, abych to dal místním novinám a rozhlasovým stanicím a abych sebou mrsknul. Hned následujícího dne armáda toto prohlášení vzala zpět. Řekli, ne, nemáme létající disk, nemáme létající talíř, to není mimozemské, je to meteorologický balon. A Walter Haut se na smrtelné posteli doznal k tomu, že nevěří, že ta tisková konference byla legitimní. Domníval se, že původním úmyslem bylo utajit druhé havarované UFO asi 50 kilometrů odtud. Myslím, že se toho velmi mnoho utajovalo. To mohu potvrdit. Kromě tohoto nahraného svědectví, Walter Haut také v roce 2002 podepsal místopřísežné prohlášení. Zveřejněno bylo až po jeho smrti v roce 2005. Napsal, že seděl u stolu, kam přinesli většinu trosek z havárie v Roswellu. Mohl si na ten materiál sáhnout. V podstatě zmačkal v ruce kousky toho kovu a ten se zase vrátil do původního tvaru. Podle Waltera to nebyla technologie, která by byla vyrobena lidmi. Na smrtelné posteli vypověděl, že to, co se povídá, je pravda. Při tom ztroskotání byly skutečně nějaké bytosti. Popsal, jak tyto bytosti viděl. Byly patrně mrtvé v důsledku oné havárie a popsal je jako malé, velikosti téměř jako dítě. Je to zajímavé, protože to odpovídá svědectví tehdejšího zaměstnance místního pohřebního ústavu Glena Denise, který tvrdil, že základna v Roswellu kontaktovala márnici a požádala ji o dodání rakví dětské velikosti. A že to skutečně bylo to, co lidé tvrdili, tedy havárie mimozemské kosmické lodi. Svědectví od vysoce postaveného armádního činovníka, jako byl Walter Haut, nadále posilují konspirační teorie a nastolují otázky ohledně existence UFO. A seznam těch, kteří přicházejí se stále neuvěřitelnějšími tvrzeními o UFO a kontaktu s mimozemšťany, se rozšiřuje. Americká vláda se už desetiletí usilovně snaží utajit před veřejností to, o čem lidé zkoumající UFO tvrdí, že je zásadní důkaz o návštěvě mimozemšťanů. Nejen, že máme co dočinění s přirozeně záhadným fenoménem, ale také s utajováním a mlžením ze strany americké vlády a armády, což je prostě fakt. Prověrky Spojených států na přístup k přísně tajným informacím jsou vypracovány jako neprůstřelné. Neoprávněné zveřejnění těchto informací je trestné a hrozí až 10 let vězení. Ale pokud někomu hrozí blízká smrt, někteří se rozhodnou svoji povinnost zachovávat mlčenlivost porušit a zveřejňují, co vědí ohledně UFO. K nim patří i Ben Rich, uznávaný inženýr a bývalý vyšší činovník společnosti Lockheed Martin, známý jako otec bombardéru Stealth. Byl také ředitelem tajného programu výzkumu a vývoje Skunkworks společnosti Lockheed Martin. Během posledních 10 let svého života Ben Rich učinil řadu veřejných prohlášení ohledně UFO. Patřil k nejvýznamnějším žijícím jedincům v komunitě, zabývající se vzdušným a kosmickým prostorem. V roce 1993 měl přednášku na Kalifornské univerzitě o základní historii stíhačky typu Stealth.
A tu pak zakončil výrokem, nyní máme technologii na to vzít nějakého mimozemšťana domů. Existuje řada lidí, kteří uvedli, že Ben Rich věděl o UFO a mimozemšťanech mnohem více, než kdy prozradil. Také jednou patrně řekl, že máme technologii, abychom mohli cestovat ke hvězdám. Ben Rich údajně také řekl, že existují UFO, která vyrábíme my, a existují UFO, která vyrábějí oni. Ben Rich použil výraz převzetí, když hovořil o steltu a dronech, které jsme údajně převzali z mimozemské lodi. Tvrdil Ben Rich, že naše nejvyspělejší letecké a vojenské technologie, z nichž mnohé pomáhal vyvíjet, původně pocházely od mimozemšťanů? Jeho práce také sehrála svoji roli při programu raketoplánů, dronů a bezpilotních vzdušných dopravních prostředků. Tady máme záznamy o někom, kdo se podílel na téměř všech vysoce vyspělých leteckých a kosmických programech, které jsme měli. Na seznamu velmi významných přiznání je i podplukovník Philip Corso, který byl kdysi součástí státní národní bezpečnostní agentury NSA. Corso byl veterán, který sloužil v Eisenhowerově Bílém domě a jeho očité svědectví šokovalo komunitu lidí zkoumajících UFO. Odvážil bych se hádat, že Philip J. Corso je pravděpodobně nejkontroverznější svědek UFO, jakého máme, který něco prozradil. Tohle je člověk, který udělal kariéru v armádě. Byl to plukovník. Ke konci svého života v roce 1997 vydal knihu s názvem Den po Roswellu. V této knize a na videu nahraném projektem Odhalení Corso hovoří o mimořádné události, které byl svědkem v roce 1947. Tehdy pracoval jako službu konající důstojník v kansaském Fort Riley, kde prý viděl neživé tělo mimozemšťana jen pár dní po údajné havárii UFO v Roswellu. Přijelo 5 nákladňáků z letiště v Novém Mexiku. Jeli na Wrightových Pattersonovu leteckou základnu. Řekli mi, abych hlídal tu oblast, že jde o něco citlivého. Jestli to prý chci vidět, ať se jdu podívat. Nejdřív jsem si myslel, že je to dítě, bylo to malé. Pak jsem viděl hlavu a tělo. Odehrálo se to během pár sekund, pak jsem to zase přikryl. A hlava byla jiná, paže byly hulkovité, tělo bylo šedé. V tom okamžiku jsem si uvědomil, že nevím, co to je. V roce 1961 se Corso stal v Pentagonu ředitelem vojenského oddělení pro výzkum a vývoj. Když jsem přišel do výzkumu a vývoje, zdědil jsem pitevní zprávy z nemocnice Waltera Reeda. V té nemocnici byla laboratoř, ta byla naše a financovali jsme ji. Tam pro nás provedli pitvy. Podle Corsa se pitvy popsané v těchto zprávách týkaly těl mimozemšťanů nalezených v Roswellu. Když jsem viděl to tělo, nebylo se čeho chytit. Později jsem viděl pitevní zprávy, které udělali naši vlastní odborníci. Otevřeli je a zkoumali mozek. A ten byl jiný, i většina těla byla jiná. Žádný nos, ústa nebo uši. Nemělo to hlasivky. Žádný trávicí systém. Žádné pohlavní orgány. Nechali jsme si to pro sebe, věděli to jen někteří lidé. Jenom mezi sebou, žádná dokumentace. Ve své knize tento bývalý důstojník Pentagonu také prozradil, co jeho funkce v oddělení pro zahraniční technologie obnášela. Plukovník Corso řekl, že jeho úkolem bylo pomalu distribuovat do soukromého sektoru, do velkých korporací část mimozemské technologie, která byla získána počínaje rokem 1947 v Roswellu, což pokračuje až dodnes. Výsledkem toho všeho byl čip s integrovaným obvodem, optická vlákna, noktovizory pro noční vidění, lasery, kevlarové neprůstřelné obleky. A Corso byl ředitelem oddělení pro zahraniční technologii. Ale v tomto kontextu Corso řekl, že zahraniční znamená mimozemská. Philip Corso také napsal o předávání mimozemské technologie přísně tajnému globálnímu subjektu v soukromém sektoru.
Vynášení této technologie mimo státní správu a její předávání soukromému sektoru způsobuje několik věcí. Za prvé to stěžuje dozor kongresu. Za druhé se ocitáme mimo rozsah zákona o svobodě informací, takže je jednoznačně výhodné přesunout tyto přísně tajné projekty kompletně mimo stát. My jsme jim dali informace a trvali jsme na tom, aby to patentovali. Ale také jsme uplatnili něco málo požadavků. Vracejte nám to, aby armáda byla konkurenceschopná. Téma, že naše pomoc přišla odjinud, se hodně objevuje i u lidí, kteří se před smrtí zpovídají. Do tohoto bodu s neskutečně vyspělou technologií bychom se nedostali, kdyby do toho nezasáhl někdo jiný, kdo nám celou dobu pomáhal. Pro badatele v oblasti UFO zůstává jediná otázka. Pokud vláda zadržuje důkazy poukazující na mimozemský kontakt, jak dlouho má v úmyslu zatajovat pravdu? Myslet si, že tahle lež vydrží věčně, je podle mého názoru vrchol pošetilosti. Na pravdu nebudeme připraveni nikdy, ale to nezabrání tomu, aby se to stalo. Ačkoliv mnozí pohlížejí na tato přiznání jako na něco pochybného, došlo k jedné ohromující události, při níž se bývalí představitelé vlády a armády a vědci sešli na první podobné tiskové konferenci ve Washingtonu, kde zazněla závažná tvrzení o tajných projektech a UFO, o kterých vláda nechce, aby lidé věděli. Podle přiznání na smrtelné posteli vysoce vážených členů vědecké obce a armádních kruhů, americká vláda utajuje po desítky let své kontakty a komunikaci s UFO. Nedávno veřejně vystoupilo mnohem více vysoce postavených lidí. Květen 2001. První konference svého druhu se koná v Národním tiskovém klubu ve Washingtonu DC. Bývalí členové armádní a vládní rozvědky hovořili o vědomostech, které získali o UFO, a v některých případech o tom, co viděli a zažili sami. Událost v Národním tiskovém klubu je velmi důležitá v celé historii hnutí UFO. Bylo to úplně poprvé, kdy se na tiskové konferenci ve Washingtonu sešla tak významná skupina lidí s takovou pověstí, kteří hovořili o svých zkušenostech. Některá závažnější svědectví byla velmi zajímavá. Jedno podal představitel federální letecké správy John Callahan. Hovořil například o úmyslném utajení údajů o UFO ze strany CIA v jednom konkrétním případě na Aljašce. Jmenuji se John Callahan. Jsem zaměstnanec federální letecké správy v Penzi. Vedl jsem oddělení nehod, hodnocení a vyšetřování ve Washingtonu. Callahanovo svědectví ohledně takzvaného incidentu v Anchorage zahrnovalo setkání japonského dopravního letadla na cestě z Paříže do Tokia s UFO nad Aljaškou 17. listopadu 1986. Měl jsem telefonát z Aljašky. Jeden muž z toho regionu chtěl vědět, co má říct médiím. Na můj dotaz ohledně čeho mi řekl o UFO. Jako každý státní zaměstnanec jsem odvětil, řekněte jim, že probíhá vyšetřování. Dotyčné setkání ohlásila posádka letu japonských aerolinií, která uvedla, že vidí až tři UFO. Jedno vypadalo, že je třikrát větší než jejich letadlo a sledovalo je ve velmi těsné blízkosti. V obavě o své bezpečí posádka požádala o nouzové přistání v Anchorage na Aljašce a bylo jí povoleno. Řízení leteckého provozu potvrdilo toto pozorování na radaru. Druhého dne mi můj přímý nadřízený domluvil schůzku, abych vědeckému štábu prezidenta Reagana předvedl prezentaci těchto informací a abych jim předal všechny údaje. Ráno byli v konferenční místnosti lidé z vědeckého týmu prezidenta, tři lidé od CIA, tři od FBI a všichni odborníci federální letecké správy a měli jsme tam všechny dokumenty, všechno vytištěné v kopiích. Všechny to velmi zaujalo. Když to skončilo, člověk od CIA řekl lidem, že jsou vázáni mlčenlivostí a že tato schůzka se nikdy nekonala a tahle událost se nestala. Řekl jsem, musíte o tom říct veřejnosti. A on, že o tomhle veřejnosti neříkají, že by to vyvolalo paniku. Všechny důkazy o incidentu v Anchorage byly zabaveny a vládní úřady sdělily Callahanovi, aby o tom nemluvil. Vláda tuto událost nikdy nezveřejnila, ani o ní už nikdy nemluvila.
Na konferenci byl také člověk, který u letectva obsluhoval radar. Jmenuje se Michael Smith. Když jsem byl přidělený do Klamath Falls v Oregonu, přijel jsem na radarovou stanici a tam jsme sledovali na radaru UFO. Bylo ve výšce asi 24 000 metrů. Bylo tam asi 10 minut a pak pomalu klesalo, až zmizelo z radaru. Bylo pryč na asi 5 nebo 10 minut. A pak se najednou objevilo nehybné opět ve výšce 24 000 metrů. Při dalším záběru radaru bylo asi 320 km daleko, nehýbalo se. Bylo tam asi 10 minut a pak celý cyklus dvakrát zopakovalo. Michael Smith se řídil protokolem leteckých sil a oznámil vše severoamerickému velitelství protivzdušné obrany neboli útvaru NORAD. A vláda se opět postarala o to, aby tento incident zůstal pod pokličkou. Ptal jsem se jich, co mám dělat. Oni řekli nic, abych to nezapsal. A abych si to nechal pro sebe. To jediné prý potřebuji vědět. Jedno z nejdramatičtějších svědectví podal zaměstnanec Dan Willis, který zpracovával přísně tajné dokumenty pro americké námořnictvo. Pracoval jsem v šifrovacím oddělení námořní komunikační základny v San Francisku. Měl jsem bezpečnostní prověrku úrovně 14 na mimořádně citlivé materiály. V roce 1969 jsem z lodi poblíž Aljašky dostal prioritní zprávu, která byla klasifikována jako tajná. Loď ohlásila jasně zářící, červenavě oranžový eliptický objekt o průměru přibližně 20 metrů, který se vynořil z oceánu a vystřelil do vesmíru rychlostí asi 11 000 km za hodinu. UFO bylo sledováno na radaru a pozorování potvrzovali námořní důstojníci na palubě lodi u Aljašky. Willis tato pozorování ihned ohlásil svým nadřízeným a bylo mu řečeno, aby o tom nemluvil. Svoje svědectví na konferenci nabídla také kontraktorka NASA s prověrkou na přísně tajné Donna Hare. Od roku 1967 do roku 1981 jsem pracovala pro Philco Ford v budově číslo 8. Během té doby jsem byla designová kreslířka, návrhářka a dělala jsem snímky startovacích a přistávacích míst. A také jsem zpracovávala povrch měsíce na mapy pro NASA. Donna Hare je jeden z nejlepších zdrojů informací ve vztahu k fenoménu UFO. Je věrohodná. Měla jsem možnost dělat mezi zadáními práci navíc. A vešla jsem do fotografické laboratoře NASA, která byla přes chodbu. Měla jsem prověrku na tajné, mohla jsem chodit do nepřístupných oblastí, což tahle byla. Mluvila jsem tam s jedním člověkem, upozornil mě na fotografii. Byla to letecká fotografie Země a byla na ní tečka. Zeptala jsem se, co to je, jestli je to tečka na emulzi. A on se usmíval a skřížil ruce a řekl, že kvůli tečkám na emulzi nepřistávají letadla na zemi. A stín té neidentifikované lodi, nebo co to bylo, byl ve stejném úhlu jako stíny stromů. V té chvíli jsem si uvědomila, že je to velmi tajné. Zeptala jsem se ho, co bude s touto informací dělat. Řekl, že fotografie vždycky vyretušují, než je předloží veřejnosti. Donna Hare hovořila konkrétně o tom, co se dozvěděla při svých rozhovorech od lidí z NASA, že běžně vyretušovávají UFO z fotografií. Ale konferenci ohromilo to, co Donna řekla o tom, co slyšela od svého kolegy. Znala jsem někoho, kdo se staral o karanténu kosmonautů. Řekl mi, že když kosmonauti Apollo přistáli na měsíci, viděli kosmickou loď. A že jim bylo řečeno, aby o tom nemluvili. Je všeobecně známo, že kosmonauti se tam při letech projektu Apollo setkali s UFO. Když ji posloucháte, je jasné, že je to někdo, kdo ví, o čem mluví. Je celá ta léta velmi konzistentní a konkrétní. Nemyslím, že NASA věděla, že je někdo na měsíci, když jsme tam přistáli. Ale když jsme se dostali na měsíc, myslím, že nás celou dobu pozorovali. Viděl jsem důkazy o monumentech na měsíci, které vypadají uměle. Je tam někdo jiný.
Jednou z věcí, které vyšly najevo na této konferenci, byla skutečnost, že se nejedná o ty, kteří jsou v UFO komunitě bráni jako ti zlí, tedy o CIA, FBI a NSA. Ale do tohoto spiknutí a utajení dokonce byla patrně zapojena i NASA. Úkolem NASA je zkoumat a zjišťovat, co existuje. A pokud najde život, tuto informaci má zveřejnit. Ale podle lidí, kteří mluvili na této tiskové konferenci, byla NASA silně zapojena do snahy zabránit tomu, aby se to dostalo na veřejnost. Nejlepším důkazem na podporu toho, že UFO je spojené s mimozemšťany, je obrovský objem výpovědí očitých svědků. Ne, že promluvil jeden nebo dva svědkové. Máte doslova tisíce a tisíce očitých svědků na celé planetě, kteří viděli UFO nebo nějakým způsobem zažili kontakt. To všechno nemůžete popřít. Nemůžete říct, že všichni lžou, nebo halucinují, nebo jsou to blázni. To nemůžete udělat. Když to všechno spojíte a začnete odstraňovat tvrzení skeptiků o tom, co je to UFO, nakonec dospějete k souvislosti s mimozemšťany. Jeden za druhým tito lidé vstali a řekli shromážděným lidem od médií, že toto není pouze kachna a dezinformace, tohle je skutečnost, my jsme to zažili a nyní chceme o našem příběhu mluvit do záznamu. Jsem připravený vypovídat pod přísahou před kongresem o všem, co jsem vám řekl, a vše, co je tady, je pravda. A budu svědčit pod přísahou. Tato svědectví jsou pravdivá. Jsem ochoten vypovídat před kongresem. Děkuji. Opravdu máme věřit tomu, že všichni tito profesionální, uznávaní a oceňovaní jednotlivci z desítky let zkušeností v řadě různých agentur prostě vstali a lhali? Myslím, že ne. Když pochopíte, že všichni tito lidé mají neuvěřitelnou kredibilitu, že měli k těm věcem přístup a že všichni vyprávějí příběhy o různých tajemstvích, která americká vláda v různých dobách na různých úrovních tajila, zjistíte, že je tady vytrvalé utajení, mlžení a konspirace ze strany americké vlády, abychom nevěděli, že naši planetu navštěvují mimozemšťané. Když mainstreamová média začala zkoumat a přinášet zprávy o těchto neuvěřitelných svědectvích, začala si toho všímat veřejnost. Ale tyto nové a dramatické důkazy o UFO brzy zastínilo něco jiného. O několik měsíců později přišlo tragické 11. září a tohle všechno najednou nebylo zajímavé. Co by se změnilo pro společnost, kdyby se prokázala pravost důkazů o existenci UFO? Jednoznačně bude vznikat spousta otázek o tom, jak tato lež poškodila a infiltrovala ty instituce, na které se spoléháme, že přinášejí pravdu. A jaké mohou být důsledky skutečnosti, že vláda tak dlouho skrývá před veřejností důkazy o UFO? Nejenže jsme čelili nepopiratelné realitě mimozemských návštěv, ale vlády o tom věděly po několik desítek let. A každá jednotlivá administrativa o tom lhala, lhala a lhala. A co to udělá s naší důvěrou v náš politický systém? Tato důvěra bude pokračovat nebo bude zničena? Mohla by vláda skrývat důkazy dokazující existenci UFO a mimozemské technologie, kterou dnes používáme? Důkazy, které by mohly změnit svět, jak tvrdí lidé zkoumající UFO? A pokud ano, mohla by taková konspirace vyvolat vážné obavy o bezpečnost a snad způsobit i celosvětovou hrozbu? Podle lidí zkoumajících UFO mohou důkazy uvedené v přiznáních na smrtelné posteli i od významných vědců naznačovat, že UFO skutečně existují a že to může mít vážné důsledky pro bezpečnost. I když se mnozí domnívají, že k žádnému kontaktu s UFO nedošlo, badatelé poukazují do minulosti a na alternativní výklady některých z nejúctívanějších a nejposvátnějších textů, které mohou obsahovat zlověstnější stopy možného kontaktu s mimozemšťany. Mnohá světová náboženství odkazují na konec časů nebo na poslední soud. V
Varianty Armagedonu nebo posledního soudu se vyskytují v křesťanském, židovském i islámském písmu. Dokonce i starověké kultury, jako byla ta majská, popisují návrat bytostí z hvězd. Domorodí lidé z amerického jihozápadu, jako jsou Hopiové, také vyprávějí o návratu lidí z nebes na zemi, aby pozvedli věrné kmeny v rámci dne očištění. Návrat bohů v mytologii všech náboženství na celé planetě. Domnívám se, že nás navštívili mnohokrát. Sledují nás a pozorují a skutečně si myslím, že čas od času se vracejí a šíří znalosti. Kdo jsou tito bohové? Jsou to mimozemské bytosti. Ale je možné, jak se domnívají někteří badatelé, že tyto pradávné kontakty jsou nejen důkazem, že UFO existují, ale že je s nimi spojené nevyslovené varování? Pokud se opravdu vrátí, vrátí se ve velkém počtu? Je velmi pravděpodobné, že to tak bude. A pokud to udělají, znamená to, že všechna proroctví, která se během historie vyprávěla, jsou pravdivá. Lidé se budou snažit spojit to se skutečností, že mimozemšťané jsou bohové a vrátí se a přijde poslední soud. Máme spoustu apokalyptických proroctví, jedno za druhým. Ale tohle probíhá už tisíce let. Ostatní lidé zkoumající UFO naznačují, že pokud mimozemšťané existují, tak se nevrátí. Protože je pravděpodobné, že nikdy neodešli. Je celkem logické, že jakákoliv technologicky vyspělá a rozvinutá mimozemská civilizace by se řídila něčím jako hlavní směrnicí. Jedná se o antropologický argument. Lidskou rasu byste chtěli studovat, ale nekomunikovali byste s ní takovým způsobem, který by ji jako společnost kontaminoval. Neliší se to od toho, co dělají antropologové a sociologové tady na planetě Zemi. Je těžké myslet si, že jiní mohou dělat něco podobného jako my, nám. Ale co když se UFO jednou opravdu vrátí? Nebo se projeví mimo skutečnosti, na které poukazují lidé zkoumající UFO. Je zajímavé spekulovat, co by se stalo, kdyby najednou došlo k masové události a nad největšími městy by se vznášela nepopiratelně UFO. Možná by dokonce přistávala. Existuje někde ve vládě plán na vojenskou mimozemskou invazi? Prý ne. Ale mně by přišlo nepochopitelné, kdyby někde někoho nenapadlo, že bychom měli mít plán pro všechny případy. Někteří badatelé se domnívají, že plán pro boj s invazí mimozemšťanů existuje. Nelze popřít, že americká vláda má pravidla, jak jednat s UFO, ať jste kosmonaut na vesmírné stanici, letíte v raketoplánu nebo jste pilot stíhačky. Rozhodně existují zásady chování při setkání s mimozemskými bytostmi. Máme velmi omezenou schopnost vnímat naši realitu. Náš mozek funguje určitým způsobem, jako bychom chytali ryby v rybníku. Náš rybník je realita našeho vesmírného času, ale pokud existují bytosti, které naší realitě rozumějí lépe než my a jsou schopni vstupovat do naší vesmírné časové reality a zase ji opouštět, pak je toto možná součástí zvláštnosti fenoménu UFO, který se snažíme pochopit jen pomocí toho, co jsme jako biologičtí tvorové v našich mozcích. Neustále přibývají informace, které na celém světě mění povahu rozhovorů o UFO. Houston, tady Discovery. Stále máme v dohledu mimozemskou loď. Přiznání a tvrzení významných činovníků a lidí s vysokou vědeckou pověstí tyto rozhovory povzbuzují. Měl jsem důkaz o tom, že tam došlo k havárii. Samozřejmě jsem mlčel 35 let. Sledovali jsme 4 nebo 5 modrých světel, která ten paprsek obklopila. Snad nás tato nová odhalení přiblíží pravdě, že UFO skutečně existují. Protože naše úsilí objevit inteligentní život pokračuje, snad zjistíme další závažnou pravdu. Nejsme sami. Nejsme sami, je to pravda. Že mezi tím již oni objevili nás.